Třešské betlémy. To je název výstavy, kterou lidé mohou navštívit v Pražské Jindřišské věži. K vidění je tady umění řezbářů z Třeště, tedy z města na Vysočině, které je po právu nazýváno městem betlémů tato tradice se tam dědí v podstatě z otce na syna. To znamená, už je to tam 200 let a 200 let ty rodiny si vlastně toto umění předávají. A když přijedete do Třeště, kde vlastně my otevíráme tu betlémskou cestu, oni potom 25. prosince začínají, tak pak máte možnost se po těch rodinách jít podívat a podle toho pod poznáte i ten rukopis. Základním stavebním prvkem Betlému je zbořeniště, na které následně řezbáři umistují figurky a další prvky Betlému. Vyrobené je z pařezů, mechu, sklíček nebo třeba kamenů. Návštěvníci tak mnohdy rozdíl mezi skutečnou přírodou a expozicí ani nepoznají. To, co vidíte, tady ta krajinka, tak tomu se říká Lončovt. To oni malují vlastně tu svoji krajinu, tu vysočinu a ty kopce tam, kde jakoby žijou. Ty artefakty, které jsou vlastně z lesa, tomu se říká zbořeniště a na to chodí celý rok. To znamená, oni napřed nazbírají různé ty pařezy, artefakty a tak dále. Na mech se potom chodí v září, to se potom dá jakoby vlastně vysušit, aby to nebylo úplně vlhký, ale zároveň se to chodí kropit, tak aby to vydrželo potom vlastně ty následující dva měsíce. A tento firhoňk, který je taky typický pro třeské betlémy, ten tam někdo mívá, někdo ne. My jsme se ho nechali namalovat. Kromě třežského betlému návštěvníci mohou v Jindřišské věži vidět také jednotlivé figurky, zapůjčené ze soukromých sbírek. Máme tady půjčený betlém od podzimku, což jsou třeští rodáci. Oni to vystavují i u sebe ve firmě, zároveň tedy jejich soukromí máme pučený. pak máme pučený další od rodiny Nováků, který je z okolí Třeště a pak tady máme dva keramické, které máme půjčený z dílny Kratochvíru, s kterými taky pracujeme už dlouhodobě. Výstava tradičních betlémů je k vidění ve třetím patře Jindřišské věže. Každý den vždy od 10 hodin do poledne až do 7 hodin do večera. Pro návštěvníky bude přístupná do 2. února.